Krásné dobré dopoledne. Krásné dobré dopoledne. Děkujeme. Děkujeme. Dámy a pánové, velmi děkujeme a tohle tedy beru jako potlesk a jako přivítání nejenom pro tobogan, který vyrazil do těchto nádherných míst. Ozýváme se vám opravdu z pražského divadla Semafor, které letos slaví své 60. narozeniny. Tohle je určitě potlesk, který měli slyšet i ti, kteří jsou v zákulisí a kteří přijdou za malou chvíli. Je nám opravdu velkou ctí, že jsme byli pozváni v rámci těch letošních oslav i s toboganem sem na tohle jeviště. Já jsem říkal před chvílí v zákulisí, jiní museli dělat konkurzy, jiní museli třeba zpěvačky mít krásné nohy, aby se dostali do Semaforu. Já jsem tady bez toho všeho, bez talentu, normálně jako s toboganem, jsme tady. A vy taky. Mám pro vás na začátek jedno poděkování. Nejenom pro vás tady v hledišti, ale pro vás všechny, kteří právě posloucháte Dvojku Českého rozhlasu, nebo nás pozor, sledujete na webu, YouTube, kdekoliv, dneska nás můžete i vidět. Dostali jsme nejnovější aktuální čísla měření a chtěl bych vám za celý tým toboganu poděkovat. Díky vám jsme nejposlouchanějším pořadem Dvojky Českého rozhlasu. Moc si toho vážíme a děkujeme. Díky. Velmi děkujeme, to je vaše zásluha, pokud byste neposlouchali, tak bych to teď nemohl říkat. Dámy a pánové, a říkám to na těchto skvostných prknech a každé moje slovo vás okrádá o přítomnost dvou legend, které jsou připraveny v zákulisí. Dámy a pánové, přicházejí, legenda odpustí pozvu jako první dámu, přicházejí Jitka Molavcová a Jiří Suchý. Hluboká poklona, jak Jitušky, tak pana Suchého. Krásné, dobré dopoledne, takhle vás zdraví tobogán. Jiří Suchý vás tak nenápadně utlumil, aby už jste netleskali. Vy si ještě dneska zatleskáte. Teď jsem chtěl říct, posaďte se u nás, ale říkat to u vás v Semaforu, to je posaďte se u vás. Posaďte se u vás. Pro vás, kteří jste u rozhlasových přijímačů a nevidíte nás třeba právě teď na internetu, za námi nádherné samozřejmě víly Jiřího Suchého a k tomu nápis 1959 plus 60 rovná se 2019. Pane Suchý, s vaším svolením, nebo bez něj, to je jedno, to tady moderuju, jak se cítíte? Šedesátiny, ty hlavní oslavy už máte vlastně za sebou. Jak jste to zvládli? Jak jste si to užil vy, legendo? Už 60 let se snažím vštípit tomuto národu, že jsem notorický neslavič. Já, jestli něco dělám velmi nerad, je oslavy. A mám to po dědečkovi, ten když měl narozeniny nebo svátek, tak vstával v 5 ráno a vzal si krajíc chleba, namazal si a šel do lesa. A vrátil se až za tmy. A tím se mu podařilo vyhnout se jako oslava. Ono totiž, ty oslavy, pro mě je tady jeden problém, že se musím tvářit, že za mnou chodí lidi a všichni říkají, jaký jsem dobrý. Jo? A teďka já si připadám, no jak se mám tvářit, tak ze začátku vždycky si říkám, jo, no tak, a potom už nevím a teď poslouchám neustále ty též dobře míněné chvalospěvy a jsem povinen to dát najevo jako svoji radost z toho a když to děláte potom 60 let, tak... Přijdu si k vám pro radu, já to dělám o něco kratší dobu, ale tváříte se krásně. Jo. To je hrozný, že no. konečně je tady rozhlas, takže byste se nemusel tvářit, ale již i rozhlas má své webové kamery, takže se furt zas musíte tvářit. To je teď ten... To je zrada. Jak ožil, když zjistil, že jsou tady i ty kamery. Tohle je ještě lepší. Vy jste řekl bych až nadšen místy. Tedy místy, myslím, v obličeji. To je... No jo. A jak byste se, pane Suchý, tvářil, kdybyste se nemusel tvářit? Tak celkem přívětivě, to jo, já nejsem morous. Tohle už je ono, nebo by to šlo ještě to jako... To už je ono. To jo. Už je tohle. No asi takhle, tak bych říkal, o, děkuji vám, děkuji. A tak.
Tak to bylo ale, lepší tamto. Děkuju, to jako jenom pro naše diváky, přeci jenom tady v divadle, to byl lepší ten první šuplík. Tak děkuji, děkuji. Samozřejmě pro moderátora je vždycky velmi složité připravit ten rozhovor z toho důvodu, že na všechno už jste odpovídali. Jsou už lidé, kteří samozřejmě všechno vyprávěli stokrát. A někdy, všimněte si, jsou osobnosti, které stroze řeknou, ne, o tom už jsem mluvil mnohokrát. A někdo tak jako zkousne tu otázku a vypráví Evička Pilarová po 1850., jak začínala. Je nějaká otázka, pane Suchý, teď v souvislosti třeba i s tím výročím, že vidíte, že už se jenom nadechuje moderátor, že se zeptá a vy se na něj podíváte takhle, jako vy se teď zhruba díváte na mě a řeknete si, zase je tady ta otázka. Zabiju ho, nebo odpovím, nebo co udělám, jako je nějaká otázka, kterou bychom mohli doporučit mým kolegům, které nemám rád, aby se vás zeptali? No vidíte, to není špatný nápad. Já budu si muset vymyslet takovou nějakou, já teď jste mě zaskočil, ale nějakou otázku. No třeba taková otázka, když jsem se na to dělal třeba, tenkrát, když jste zakládali semafor, počítali jste s tím, že to vydrží tak dlouho? To je třeba hodně blbá otázka. Tu jste dostal asi 800krát za poslední to měsíc. To je krásná otázka, ale opravdu 800krát minimálně. No a počítali jste s tím? Tak budu odpovídat, jak už to mám nacvičený. Jiří Šlitr, když viděl první frontu před semaforem, tak říkal, hele, já to řeknu tak, jak jsme si říkali, ale to bylo přátelsky. Říkal, hele, blbče, to nebude furt, to je tak 5 let. My jsme módní záležitost a za 5 let už to vyšumí a už tady budou jiní a tak, ale musíme si to užít. Jan Werich potom mě zase říkal, takový divadlo, jako jste vy, tak bude trvat 10 let. Vyšel taky asi ze zkušenosti z osvobozeného. No a teďka je to 60. A představte si, a teď vám řeknu hroznou věc, já nehodlám končit. Ale teď ještě nemáte penzijní věk, teď to pořád odsouvají dál a dál a dál a dál. Vy ještě nemůžete mít nárok na důchod, ne? No, ale už budu za 2 roky, už mě bude, za 2 roky mě budete těch 90 a to už bych měl být důchodce, no, že jo? No, předčasnej. Ano, to lidi dneska ještě normálně dělají. Prduch, takzvaný pracující důchodce, tak. Že? Jitko, prosím tě. Jak se já jsem nepozdravila. Dobrý den. Já taky ne. Dobrý den. Já taky ne, dobrý den. A to je ten... Kolikrát ještě budu... Kdo ještě nepozdravil? Vy už jste všichni. Já jsem si tě nechal na potom, Jituško. Prosím tě, jak to bereš ty? Ty budeš mít příští rok taky úžasné výročí, kromě svého osobního, ale představte si, Jitka bude příští rok v semaforu, což není normální, to je na Guinnessovu knihu rekordu, bude v jednom divadle v angažmá příští rok 50 let. Toto uteklo. Jak se po těch oslavách a po tom všem cítíš teď ty? No, dobře. ne, tak 50 let, my jsme se ani jednou nepohádali, viď, Jiříku? No to je do knihy rekordů, skutečně. Nikdo nebouch dveřma nebo tak. To ne, já vím, že tohle to často vyprávíte a teď teda, já myslím, že je ta ideální chvíle říct pravdu právě tady v tobogánu, to je taková, ano, fakt ani nikdy jako kvůli něčemu, jako aspoň drobňoučká hádka, ne, že bych byl šťoura investigativní moderátor. Pozor, Jiří si vzpomněl. Včera. Vlastně. Pohádali po na scéně dokonce před lidma. My včera... Po těch 50 letech, že jo? Hej, pavary, mary, budy, bab. Hej, pavary, mary, budy, jivli, boj. Hofary, by doj. Hofary, by doj. Hofary, by, hofary, by, hofary, by, doj. Hofary, by, doj. Hofary, by, doj. Hofary, by, hofary, by, hofary, by, doj. Hofary, by, by, doj. Hofary, by, by, doj. Hofary, by, by, boj. Dej, pavary, bab. Dej, pavary, bab. Dej, pavary, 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 by, doj. Stupidy, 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 to. Hop, Tap,
Ty, tady jdu rybám. A ty, tady jdu rybám. Ty. Já. Ty. Pohlazení od Jitky Molavcové, přátelské podání ruky, to je nádher. Já jsem se zrovna chtěl, Jitko, zeptat, jestli těch 50 let v jednom angažmá má nějaký vliv na psychiku člověka. Děkuji ti za odpověď. To se ti stává často i třeba v obchodě, že to z tebe takhle vyhřezne, nebo jako... Ano, náhle. Náhle. Tudle ano, jsem ti viděl v televizi, to si zase tvrdila, že jsi prateta Alžběta, ale tak jako dobře. To je krásný. No, 50 let... Viď, uteklo jako voda, ale my budeme pokračovat dál. My vám za to děkujeme. My diváci vám za to děkujeme a jsme šťastní. Ano. Jitka Molavcová, Jiří Suchý, mistře, chtěl jste něco říci? Chtěl jsem říct, že jsem, zrovna včera jsem to tady říkal na představení, že na otázku, jako jestli bych už neměl přestat, jak dlouho to ještě chci dělat, tak jsem vždycky odpovídal, budu to dělat tak dlouho, dokud si nezačnu plést Molavcovou s Koptou. To je strašná představa. Vašku, první písničku dáš ty, nebo ne? Promiň, Jitko. Ne. Velmi ráda. Ne. Ale měl by začít zakladatel divadla Semafor. Zakladateli. Počkej, já jsem ještě nespíval. Ne, to byl Kopta. To zpíval Kopta, tu první písničku. Dámy a pánové, pojďme se naladit na vlnu Semaforu. Vy sedíte tady v hledišti, ale vy třeba doma u rozhlasových přijímačů, mistře, můžeme poprosit o nějakou takovou opravdu klasickou semaforskou. Já. A já velmi poprosím, aby sem za námi přišli k bicím pan Petr Zimák. Krásné dobré dopoledne, to je on. K base pan Jan Střížovský. Krásné dobré dopoledne. No a teď přichází nejen šéf orchestru, ale i intendant divadla a výkonný ředitel. To mě zaujalo, já jsem ještě nikdy neviděl nevýkonnýho ředitele. Všichni jsou vždycky výkonný. A výkonný ředitel divadla, pan Jiří Svoboda. Krásné dobré dopoledne. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, vy na webu a na YouTube právě teď v přímém přenosu Semaforu Jiří Suchý. Jedna z legendárních písní a věřím, že si zaspíváte i vy všichni. Přičísněte se, paní, je to nutné, co se tak hezky učesala, říkala, třeba mě pan Suchý uvidí. Jako... Ale občas to tak bylo, že mistře, že jste viděl někde v hledišti nějakou takovou dámu a ta se stala členkou divadla, že, Jitko? Tak to bylo i v tvém případě, tak holky se mi přičísli, třeba si ještě nějakou vyberete. Dámy a pánové, pan Jiří Suchý. Ano, já jsem se teď zasnil nad tím, na který mikrofon mám zpívat, víte? Na tenhle. Mistře, nesněte na tenhle. Na tenhle, dobře, děkuji. Dámy a pánové, Jiří Suchý pro vás, kdo jste u rozhlasových přijímačů, pokládám mluvící mikrofon a přichází ke zpívacímu. Pan Jiří Suchý v přímém přenosu Semaforu, Dvojka, Český rozhlas a slavnostní tobogán k 60. Semaforu. Po babičce klokočí a pod mě strach a do očí padl ti prach. Proto vím, že je nutné vést řeči smutné o tom, co bude potom, až budu sám. Ztratila si včera klíč, dnes ideál, všechno je pryč, kdo by se smál. Proto vím, že se sluší mít smutek v duši a přitom říkat, vzlikat a přitom říkat.
Já rád tě mám, teď už to vím, já jsem si na to vzlikání nemohl vzpomenout. No, tak jedem, jo? Opuštěné nábřeží z modravého dýmu chrám, nebo město bez věží, řekni, co chceš, to ti dám. Zlatý pohár z fermeží, anebo snad z protěží, bílý šat. Za jediný úsměv chci ti dát. Je tu však to klokočí a pod mě strach. A do očí padl ti prach, proto vím, že je nutné vést řeči smutné o tom, co bude potom, až budu sám. Opuštěné nábřeží z modravého dýmu chrám, nebo město bez věží, řekni, co chceš, to ti dám. Zlatý pohár z fermeží, anebo snad protěží bílý šat. Za jediný úsměv chci ti dát. Je tu však to klokočí a pod mě strach. A do očí padl ti prach. Proto vím, že je nutné vést řeči smutné o tom, co bude potom, až budu sám. Dámy a pánové, milí posluchači, dnes i milí diváci, v přímém přenosu toboganu pan Jiří Suchý. Moc děkujeme. Společně s ním Jiří Svoboda, ano, Petr Zimák, Jan Střížovský a smíšený sbor toboganu. Všichni jste to krásně uměli. Mistře, vy máte tu ohromnou výhodu, že i když třeba nějaké to slůvko vypadne, nebo se stane cokoliv, je, promiňte, ale nám sem pod stůl dali pití, abych vám ho doléval a já jsem nyní tu vodu skopil. Pokřtil jsem vám jeviště, to je takový dárek můj k 60. nám. Já jsem zase zapomněl vzlikat, že jo? Takže vy kopete do vody a já zapomínám vlikat. To je zvláštní program. My dva to dáme dohromady, Jitka to bude zachraňovat. Ale víte, co je výhoda? Že i kdyby nakrásně... Je teda hezký, že zpěvačka občas řekne, když jako jí nenapadne text, nebo si na něj nespěvá, říká, já musím zavolat tomu textaři, co mi to tam napsal. Vy nemáte komu volat.
No to je to hrozný. Ale zase je to úžasný, že podívejte se, smíšený sbor napoví a ví to naprosto dokonale a ještě to vypadá jako komické číslo. A navíc, pro vás, kdo jenom posloucháte, pan Suchý i tančil. I tančil, to bylo něco neskutečného. To byl tanec, jo? Jo, já jsem zpočátku tančil. Myslel, že se vám udělalo šoufl, ale pak, když jsem viděl, že jste to vybral a udělal z toho piruetu. No, mně se udělalo šoufl a vy říkáte, že jsem tančil. Jitko, prosím tě, vy jste samozřejmě mnohokrát vzpomínali na to, jaké to bylo, vzpomínali na osobnosti, které prošly semaforem. Mě budou zajímat takové ty praktické věci, které se člověk v encyklopedii nedozví, nedočte. Mm-hmm. Začátek představení, to mě zajímá. Hrajete večer vyprodané divadlo jako teď? Sjedou se lidé z celé republiky podívat se na legendy, na semafor? Co se děje tady v zákulisí? V kolik přicházíte? Pozdravíte se? Co si přinesete k jídlu? Jsou nějaké rituály? Co se děje před představením? To, že sem přijdete, rozsvítí se světla a vy záříte celý večer, to všichni víme. Jitko, co se děje předtím? No, já jsem stará škola, takže chodím tak 2 hodiny před představením do divadla. Svačinu si sebou neberu. To ne? Ne. Ale opakuju si text třeba. To já dělám, ano. Opakuju si text. A plete se ti to nebo ne? Protože přeci jenom těch rolí, které máš na repertoáru, je tolik. Máme 12 asi představení. 12 představení titulů, máte v hlavě? Titulů, ano. No v čem bychom to měli mít? Máme to v hlavě. Já ne... To je nejlepší. V hlavě je to nejlepší. Teda. Jak nenápadně naznačit moderátorovi, že položil úplně tupou otázku. Pak už znám jenom jednu, jestli jste tenkrát počítali s tím, že to vydrží 60 let a to už... To už jsem si vyplácal, ale to není možný. A jak jako nasadíte ten správný disk, jako že tu správnou flešku si strčíte do ucha a tam se ti to jako vybaví? Tě, no, pane Suchý, jak to přece není možný. Tak flešku zrovna, ne? No, fakt je to tam uloženo, jo? Je to tam uloženo. To je neskutečný. Je to tam uloženo. Já se sám tomu divím, totiž já, který já si taky nepamatuju, co jsem měl včera k obědu, nebo takový to nevím, ale pamatuju si těch 12 představení, ale když se stane, že někdy jsme museli třeba nasadit i představení, které jsme už léta nehráli, tak stačí si to jednou přečíst a ono to naskočí. No tak on jednou a já tak 20krát. No to je ne... Ne, to je, pozor, ale teď budu rýpavý moderátor. Já nevím, něco z repertoáru, co máte teď a něco, aby to nebyly třeba kladně... Prsten pane Nibelunga, ten hrajete, ano. Jitko, první slova, se kterými vcházíš na scénu? Ano, děkujeme, přijdeme se podívat, to bude... Karl! Co to má znamenat? No, co to má znamenat? A už jedete, to je nádhera. Ano, a já říkám... Jak to, že si to nádobí neumyl? Já jsem se rozhodl, že žádný nádobí mít nebudu. Ano. Protože jsem básník, jo? Jo, básník. Ano. Tak by si řekla Friedrichu Schillerovi, aby šel mejt nádobí, nebo Johann Wolfgang von Goethe. Kennst du das Land, wo die Zitronen blühen? A marš mejt nádobí, jo? Básník. Ono to fakt funguje, to je nádhera, ale... Básník, ty jeho říkačky. Ztratil já jsem rukavici, ztratil jsem jí v lese. Uncarára, ricipici, zajíc mi ji nese. Vidíš, jak se ti smějou? Ale teď je to krásné. Tomu říkáš já... báseň? No. Ne, nemusíte tu hru celou zase, jako, aby víte, aby... Aha, já myslím, že jsme to chtěli... Jo takhle, ne, to byl jen ten začátek, ale co mě fascinuje, pane Suchý, tady zrovna, když jsme třeba u toho prstenu, to, že jste jako autorem hry, dobře, tak to bych ještě pochopil. Libreto, texty, vy jste napsal i hudbu, k tomu jste udělal návrhy kostýmů, návrhy scény, jako... To tady nechcete nikoho dalšího zaměstnávat, nebo jak to, nebo všechny ty talenty, to je fascinující, že to představení je opravdu, a ještě si to odehrajete nakonec. Ano, já tady nechci nikoho jiného zaměstnávat, poněvadž ostatní jsou drazí a já polovinu věcí dělám zdarma, jako značení a pro věc, víte, a abych udržel divadlo, poněvadž jako finančně musíme být
nějakým způsobem zabezpečení. To je šetrnost, se tomu říká latinsky. To je, a je něco, co tady v divadle neděláte a chystáte se na to? Třeba, jako, že... třeba myju záchody. Nemyju záchody. Nemyju a nechystám se na to dokonce. Měl bych? Mistře, čekal jsem něco poetičtějšího. Až tak daleko bych nešel ani já, ale... To kdybych směl já, tak budu chodit, říká, já teď dělám semaforu. Neptejte se mě, co, ale chodím tam denně. Ale jak to máte vy před představením? Jitka 2 hodiny předtím přeříkává si tady texty, chodí po divadle. Co před představením děláváte vy? Kdy dorazíte? Já chodím tak 30 minut předtím. Jenom 30 minut, to jenom stačí. Jenom 30 minut, ano. To je taková moje už tradiční míra. No a musím se převlíct do kostýmu. Ano. Poněvadž nemůžu jít v tom, čem jsem přišel. To existuje akorát jedno představení, které se jmenuje Kdo jinému jámu kopá, toho píseň zpívej. A tam chodím v tom, čem jsem přijel z domova. Jako pokaždý třeba v něčem jiným? Jako to... Třeba i v něčem jiným a on to představení je taky pokaždý tak trochu jiný, poněvadž to je improvizované představení. Vy jste to neviděl snad? Já jsem to viděl několikrát a mě zmátlo, že pokaždé máte na sobě něco jiného. No vidíte, když chcete. Já když zatnu, tak mi to jde. Ne, to jsem chtěl jako... Já myslím, že je vhodná chvíle jako jenom... Ano, Jitka se tady podívala na tu vylitou vodu. No rozsamral jsem to tady jako, ale tak to jako prkna, která znamenají svět, ale byla neperlivá, nebo nevyžere vám to tady díru. Mistře, víte, já když jsem se díval na všechny ty legendy, které prošly divadlem Semafor a někdo tady byl kratší dobu, někdo delší dobu, někdo 50 let jako Jitka, nedal by si nějak zařídit, když je tady tedy i výkonný ředitel za pijánem, jestli ne, neusnul, je tam, tak to je krásné, že bych se stal jako jenom třeba na chvilinku. Ale fakt třeba na 10 minut, víte, členem divadla Semafor, pak byste mě klidně mohl hned vyhodit. Ale jenom, že bych mohl říct, že jsem byl chvilku v Semaforu jako... Jako, že byste se zařadil za Matušku a za Gota? Jako no, tím tak, pádem říkal, bych jsme, jsem nemyslel, to jsou kole, ale... že byste říkal, to jsou moji kolezi z divadla. My jsme, no jako, ano, minuli jsme se, nebyl jsem tam v tu dobu, no tak nějak jsem to myslel, no. Víte, jo, nedalo no. by se to nějak jako... A pak byste mě vyhodil klidně hned. No, a za jak dlouho bych vás měl vyhodit? Ještě to mě zajímá. Já nevím, mě by stačily třeba 2-3 minutky. Dobře, tak to můžeme udělat. Tak od teďka jste členem divadla Semafor. Já vám děkuji, dámy a pánové. Vystupuje tady, že jo? Nedá se to popřít. Ne, no, to je smlouvu, tady... uděláme až potom. Jitko, co tomu říkáš, že jsme kolegové? Ses dočkala. Ahoj, tak to je. Ještě nemám roli, teda ještě nemám. Ahoj, vole. Ahoj. Dámy a pánové, posloucháte přímý přenos toboganu od nás ze Semaforu. A já myslím, tak... A tak zpívat dneska nebudu ještě, to si nechám na příště. Proč ne? Naopak. Musíte, jako my jsme divadlo hudební. Vlastně, to já vím, takže ale musíte... já se bojím, že kdybych zaspíval, tak mě vyhodíte. No, to je domluvený, to vás vyhodím ani kdybyste nespíval, přece to jsme si teď dohodli. To je vlastně pravda, mně se nemůže nic stát, protože no. Já do těch 12 hodin, já můžu jen prodlužovat své angažmá tady. Zaspívejte třeba Šlananinka do zelí, nebo jenom fragment. A nebo 3 tety. Mám jednu tetu v Bechyni, jezdí k nám na návštěvy. To koukáš na návštěvy? No to koukám. Totiž sousedi, to... když jdou do kina, to koukáš, no, totiž no? To byla nejoblíbenější píseň Jiřího Šlitra, to mi prozradila jeho sestra Olinka. No, vidíš to. 3 tety. Jitka jí bude zpívat, ale až tak. Skoro nakonec. Teď nebo... A nebo počkej, můžeme to přehodit, pánové, že jo? Tak jako, teď měla být Barbara, ale dáme jinou, je to, jo? Hele, 3 tety. Hele, tak my ze Semaforu přece jsme celkem flexibilní, prosím tě. Švihni to tam. Ano, dámy a pánové, jsem rád, že tentokrát vysíláme z našeho divadla Semafor. Jsme tady s Jíťou a s Jirkou, no. Že jo? Přímej přenos a tak, rozumíte tomu. Tak to tam hoď. Dámy a pánové, Jitka Molavcová. Mám jednu tetu v Bechyni, jezdí k nám na návštěvu a hrabe se nám ve skříni a na dráze má slevu. Druhou tetu mám v Kolíně, má na náměstí dům
v něm sedí s kočkou na klíně a přitom pije rum. Nejpodivnější ze všech tet je ale teta třetí. Má jeden žaludeční vřet a asi 7 dětí. Ta pije whisky se sodou a někdy taky bez. A tahle teta náhodou má hrozně ráda jazz. Sousedi, a když jdou do kina, tak teta světlo zhasíná a do vzpomínek potichu se roří. A pak se chápe trumpety, na kterou strejček před léty hrávával při požárech svoje hoří. A v melodii teskne se pokoj rozplyne, jak se ta trubka leskne a teta v kombiné. Sousedi, a když se vrací zpět, nejpodivnější ze všech tet přestane hrát a tváří se zas přísně. A v pokoji s ní zavřená zůstává tichá ozvěna i její smutný opuštěný písně. Carára a wap. Všimněte si, jak pan Svoboda hraje na klavír, ani jednou se nepřeklepne. Spodek, trilek, král a eso. A v melodii teskne, se pokoj rozplyne, jak se ta trubka leskne a teta v kombiné. Sousedi, a když se vrací zpět, nejpodivnější ze všech tet přestane hrát a tváří se zas přísně. A v pokoji s ní zavřená zůstává tichá ozvěna ty její smutný opuštěný písně. A schválně, jestli se překlepne, je dobrý. Dámy a pánové, Jitka Molavcová živě tady u nás na vlnách dvojky Českého rozhlasu. Jiří Svoboda, Petr Zimák, Jan Střížovský. A na jevišti 60-letého semaforu samozřejmě i Jiří Suchý. Krásný to bylo, zaspívali jsme si všichni. Ano, pardon, směl bych teď říct, pane Cibulko, vaše angažmá končí už, jo, v semaforu. Ale hlavně neříkejte, že jsem vás vyhodil. Rozešli jsme se po vzájemné dohodě. Vždyť jsem neřekl půl slova. Právě proto. Ale... Právě proto, že? Dámy a pánové, já jsem se díval na hodiny a vzhledem k tomu, že jste mě, pane bývalý divadelní řediteli, přijal v 11 hodin 32 minut, byl jsem přesně 5 minut v divadle Semafor. Děkuju! Děkuju! To až budu odpoledne vyprávět Pilarce. Ale... Semafor... Můžeme samozřejmě rozčlenit na určitá léta, etapy a tak podobně. O tom už jste taky mluvili tisíckrát. Ale víte, co by mě zajímalo? Místa, kterými jste prošli a to, co se vám vybaví. Vůně. Já třeba vím, někdo vyprávěl, že ten starý nejslavnější, ten semafor, kde jste byli nejdéle, tedy Alfa, Václavské náměstí, že třeba tohle divadlo mělo specifickou vůni, kterou už potom nikdo nikde jinde necítil. Je to tak nebo ne? Já tam samozřejmě nikdy bohužel nemohl bejt. Mám to odpověď. No, já se přiznám, že to jsem nezaregistroval, jak jsem si zvykl, ale uznávám to. Mě po 50 letech pozvali do spořilovské školy, kde jsem chodil, a když jsem vstoupil do tělocvičny po 50 letech a nashrál pach nebo vůni té tělocvičny, to bylo furt stejný. A já jsem zíral, skutečně přesně najednou se mě vrátilo to mládí. A co se vám vybaví jako první, když se bavíme o tomhletom místě? Mimochodem, chodíte tam, Jitko, chodíš tam ještě? Já vím, že se mi před lety říkala, že když nemusíš tudy, že se tomu místu vyhneš, že je to pro tebe tak jakože autentická vzpomínka, pořád živá. Už tam tudy chodíš nebo ne? No, chodím. Jo? Ale je to tam takový smutnější. Ale vy jste dlouho potom hledali, samozřejmě byli jste v Karlíně, v Karlínku. Jste teď spokojení? Protože přeci jenom, kdyby to všechno nenastalo, nejste teď tady v těchto nádherných prostorách. No, Karlínek prostorách. Nám vzala Vltava. Ano. No, ano. Ale tady
Já tedy mluvím teď za sebe. Ano. Já, pro mě je to divadlo nejmilejší. Já vím, že hodně pamětníků vzpomíná na Alfu, ale mně se líbí ten prostor, který je tak akorát. A já vím proč. No? No, protože to má 5 minut domů. To je pravda. Já jezdím hodinu. Ne, Jíťo, to si postěžuji, jako já si myslím, že to je ideální chvíle. Ale když bychom ta místa procházeli všechno, tak vlastně ne, ten rok 59 Člověk z půdy, tak to bylo místo ve Smečkách, čili dnešní Činoherní klub. Ano. Potom jste se stěhovali, kolik těch míst bylo vlastně? 14 divadel jsme museli vyměnit. Oni nám ty Smečky potom odebrali takovým velmi podlým způsobem, jak už se to tehdy dělalo. Že nám nalhali, že udělají adaptaci přes prázdniny. My jsme byli šťastní, že nám to tam vylepší. Přišli jsme a to bylo rozkopaný celý drť na podlaze a tak. A řekli, tam už žádný divadlo nemůže být z bezpečnostních důvodů. Za 2 roky už tam byl Činoherák, jo, ale to šlo o to nás vypudit. Ano, no, čili ale, cestovali jste. A oni pudili, ale nevypudili. Zaplať pámbu, nevypudili, vy jste našli Alfu, po Alfě jste zase hledali a pak jste zakotvili tady. Je krásné, že když jsem se ptal diváků Toboganových tady, kdo je tady prvně, tak řekli, my tady v Novém semaforu, vy už jste tady taky 15 let přece. No, 14 vlastně, no. No, 14? Já už jako koukám dopředu, no, samozřejmě. 15 let. No. Krása. A většina z našich diváků se sem díky dnešnímu Toboganu dostala poprvé. Já poprosím o další píseň. O další píseň a ta prosím, abychom byli opravdu velmi světoví. Přestože jsem tedy překousnul svůj vyhozov ze semaforu, o kterém jednou pohovořím, jak to bylo drsné pro mě, přesto bych pana Suchého poprosil o píseň. A pozor, ta nebude česká. Vyhledáte něco po kapsách? Jestli peněženku, pane Suchý, nic za to nechci. Ne, to je text. Ne. Ano, výborně, tak promiňte. Ale musím k tomu krátce říct takovou legendu. Když jsem pracoval v ateliérech B a R jako reklamní grafik, tak tam jsme měli gramofon, to bylo v roce 48-49, na kliku takový kufříkový gramofonek a fůru desek. Jedna z nich byla italská a tam byla melodie, která mě uhranula natolik, že opustil jsem propagační tvorbu a ateliéry BAR a všechno. Začal jsem dělat divadlo, ale ta melodie mě pronásledovala. 70 let. Přesně to. A já jsem si říkal, já ji otextuju. Bohužel deska se ztratila. Kdo ji složil, nevím, jak se jmenovala, nevím, kdo ji naspíval, kdo ji nahrál, jaká firma ji vydala, nevím. Prostě nic jsem nevěděl, jenom ta melodie nádherná se mě zdála, tak ta mě zůstala. Já jsem to otextoval právě nedávno pro tu příležitost toho našeho večera, kdo jinému jámu kopá, toho píseň zpívej. No a takže ještě ji neumím tady z paměti, aspoň mně nevypadne slovo, když jsem si to napsal. No, já vám ji tedy, jestli dovolíte, zaspívám. Velmi rádi. Dámy a pánové, Dvojka Českého rozhlasu, to je stanice, kterou právě posloucháte. A my pro vás máme dnes slavnostní přímý přenos z pražského semaforu. Pro vás, kdo jste u rozhlasových přijímačů, pro vás, kdo jste na webu a sledujete nás na YouTube a vůbec kde všude, já tomu nerozumím, ale jsme vidět prostě po celém světě. Právě teď Jiří Suchý. Párkrát otočím tou klikou gramofonu a ozve se tichý hlas. V italštině zpívá plyně píseň s panilou a já poslouchám jí zas a zas. Párkrát otočím tou klikou gramofonu a hned zazní dávný čas. Rád bych věděl, rád bych znal, kdo a kdy ty noty psal, po čem toužil, co si přál, zda měl radost nebo žal, v srdci žár měl nebo chlad. Kdyby tady se mnou stál,
ptal bych se ho dál a dál. Kolik písní, kolik snů, kolik očí, kolik rtů, kolik sil osud mu dal. Pak podal bych mu růži a praše bych mu řekl: já jsem ten, kdo vám dluží, rád před vámi bych smek. Kde vás ale najít mám? Růže vadne, jsem tu sám. I ta deska docela z gramofonu zmizela a já marně ptám se kam. Bych mu růži a plaše bych mu řekl: já jsem ten, kdo vám dluží, rád před vámi bych smek. Kde vás ale najít mám? Růže vadne, jsem tu sám. I ta deska docela z gramofonu zmizela a já marně ptám se kam. Moc děkujeme. Dámy a pánové, v přímém přenosu Dvojky Českého rozhlasu tady u nás v Toboganu pan Jiří Suchý. Děkujeme. Nádherná. Kdo to napsal, ten text? To je krása. Ten text nějaký Ital původně. Vy jste psal tu hudbu, tak je. Já jsem psal ten český. Krása. Děkujeme. Děkujeme moc. Mezi italštinou a češtinou, tak jsem si nakonec vybral češtinu. Dámy a pánové, my teď máme takové malé překvapení. Nejenom pro Jitku, pro vás, pane Suchý, ale pro celý Semafor. Já neprozradím víc, ale ten dnešní tobogán je výjimečný, jak jsem říkal, z mnoha důvodů. Jedním z těch důvodů je i to, že tamhle ve druhé řadě, ten jak po něm pošilháváš, Jitko, pořád, no jo, no, ne, vpravo, ano, šilháš správně. Dámy a pánové, přichází generální ředitel Českého rozhlasu, pan René Zavoral. Krásné dobré dopoledne, pane řediteli. Hezké dobré dopoledne. Vítejte v Semaforu, v mém bývalém divadle, vítejte v Toboganu. Aleši, děkuji, já, protože ještě nejsem členem souboru divadla Semafor, tak pozdravím tak nějak tradičně dobrý den. Ještě dobrý den. Já musím říct, já jsem trochu na rozpacích. Ten první rozpak je z toho, že vůbec tady na těch prknech s vámi spolu stát, tak to je pro mě životní zážitek a moc si toho vážím. Jsem rád, že jste mě dneska pozvali, jak do slavnostního tobogánu, tak tady do divadla Semafor. A ten druhý rozpak, který ale určitě rychle překlenu, je, že nevím vlastně, co říct, když pan Suchý nerad slaví. Já se přesto přenesu, protože 60 let je úctyhodné číslo a my, když jsme si říkali, jak vlastně 60 let divadla Semafor a jak vás dva, pana Suchého, paní Mulavcou, ocenit, tak víte, do síně slávy tam už dneska vstupuje každý. A síní slávy je taky spousta. Ale my na Českém rozhlase Dvojka a v Tobogánu, znáš, máme něco, čemu říkáme síň slámy. Prosím, síň slámy, to je... Slyšíte dobře, vy všichni znalí a milovníci Tobogánu víte, že ta síň se jmenuje po prvním moderátorovi tohoto pořadu Tomáši Slámovi. A já dokonce, když jsem se koukal na grafické stvárnění, tak až uvidíte, tak není to pramínek vlasů, ale je to pramínek slámy, každopádně. A já mám tu milou povinnost a čest hlavně vám, respektive divadlo Semafor, vás, mistře, vás, paní Molovcová, všechny takto uvést do síně slámy právě u příležitosti 60 let divadla Semafor. A moc si to ceníme.
Nejprve předám takto diplom, který se váže k divadlu Semafor, jako celku, jestli mohu poprosit takto. Další je cena, respektive síň slámy stvárněna, takto pro paní Molampcovou a pro pana Suchého jako legendu divadla Semafor. Takže všichni máte svoje krásné grafické stvární síně slámy. A dovolte mi, abych vám za Český rozhlas, protože já myslím, že v těch 60 let i divadlo Semafor k Československému rozhlasu mělo taky určitě hodně, hodně blízko a určitě se tam některá období také protínala, tak vám chci popřát nejen pevné zdraví vám oběma, ale pořád ten krásný úsměv a tu kultivovanou, úžasnou zábavu, kterou nás 60 let a já pevně věřím, že i dalších 60 let budete bavit. Děkuju. Dámy a pánové, do síně slámy slavnostně vstupují pan Jiří Suchý, Jitka Molavcová a divadlo Semafor. A velmi děkuji generálnímu řediteli Českého rozhlasu Renému Zavoralovi. Co tomu říkáte? Těch ocenění už máte tolik, ale nejprestižnější ocenění, které v Toboganu máme, jste v síni slámy ve velmi dobré společnosti. Pane Suchý, co tomu říkáte? My vás vítáme v síni slámy, kde opravdu jsou ti, kteří něco znamenají. Vítejte. Děkuju. A co tomu říkám? Jsem zaskočený, poněvadž mě to nebylo řečeno dopředu, jako obvykle mě říkají, volají mě. Budeme vás vyznamenávat v červnu, počítejte s tím. A tak. Tady jsem se to dověděl teď jako překvapení. A je to skutečně překvapení příjemný, poněvadž síň slávy. To, já myslím, že tam neberou každýho. To je pravda. A my to nevoláme předem. Oni se nám pak laureáti lekají a nechodějí. Tak my jim to neprozvíte. Víte, my to neřekneme, ať se nám leknou, až když to mají. Děkuju. Jitko, děkuju je to tady. Krát. Já je jsem to tady. Úplně dojatá. Tomáše Slámu jsem znala. A je to pro mě teda velký štěstí. Ty jsi taky znal Tomáše Slámu, že? Samozřejmě. Takže děkujeme, děkujeme. My děkujeme a je nám velkou ctí. Zarámováno, můžete si to dát do svých roztomilých šatniček, kam jsem měl tu čest nahlédnout. Dámy a pánové, milí posluchači, ta hodina je tak krátká. Posaďte se u vás. Posaďte se u vás. Ano, píseň závěrečnou za malou chvíli. Ještě zbyla jedna píseň, ale aspoň se můžeme domluvit, Jituško, že příští březen bychom... Já ji můžu tady zanotovat jenom tak. Já bejvala jsem holka tak nevinná, že nad tím zůstával rozum stát. Ach bože, rozbože, měla jsem za to, že někdo snad přijde mi svou lásku dát. A bude mít prachy. Já zblednu strachy, až elegantně rukou pokyne a přijde s ním tajemná vůně parfému, já ale řeknu mu, ty ne. Hrdě hlavu zvedám a odpověď hledám, co se stane dál. Bledý měsíc skryl se do mraků, můj člun uplaval do země zázraků a můj sen si sebou vzal. Jo, když nechci se hned na znak položit, samota mě za to nemine. Místo srdce ve hrudi mám kámen a já říkám zas a zas. Ty ne. Děkuji. To byl malý úryvek z velkého songu, Barbara Song. Text, český text opatřil samozřejmě kdo jiný než Jiří Suchý. Děkujeme, ne. Napadlo mě, se říká, už to na ní zase přišlo, že vždycky začne zpívat, když jsme se domlouvali, to je před dnešním tobogánem, a Jitka říká, kdy mám zpívat, říká, až to na tebe přijde, zpívej. Je to krásný. To já mám víc songů. Ano, děkuji, ono se... My zas máme v poledne zprávy. My zaspíváme. A
Ano, bude ta závěrečná, ale ještě předtím samozřejmě i my v Tobogánu soutěžíme. Do našich soutěží se zapojujete velmi rádi a my to máme rádi. Vrátím se o týden zpátky, nebo vlastně o 14 dní, kdy jsme vyhlašovali výsledky ankety Neviditelný herec. A mezi muži zvítězil, jak víte, Ivan Trojan. A já jsem se vás ptal, jak se jmenovala ta hra rozhlasová, díky které dostal cenu Neviditelného herce. Ta správná odpověď zní Plukovník Švec. Plukovník Švec, to byla správná odpověď, a jako 33. odpověděl Stanislav Hladký z Velké Dřevíče. Gratulujeme, velmi gratulujeme. Samozřejmě i tentokrát tady máme soutěž, o co hrajeme, roční předplatné měsíčníku Cibulkovy křížovky, o Cibulku v kalendář pro pamětníky a o knížku Vyhořet může každý, kterou jsme napsali společně s Radkinem Honzákem a s Agátou Pilátovou. Co se na mě tak díváš? Ne, mě to napadlo v tu chvíli, jak se řekla Radkina Honzáka, že znám psychiatra a jak to na tebe chodí, to zpívání, víš, že bych vám dal kontakty, ale... Promiň, vím, že k tobě po našem letitém přátelství my máme, víte, stejnou holičku. Můžu dovolit. Dámy a pánové... Pan Honzák k nám chodí do divadla, jo? A sedí vždycky takhle v druhé řadě nalevo. Jo, to je krásný. Takže víte už, kde je, to je paráda. Je tady dnešní soutěžní otázka. Dávali jste pozor během dnešního toboganu? V tom případě pište na tobogan@rozhlas.cz. Padlo tady několik indicí. To, že se Jitka s panem Suchým včera na oko pohádali v té písni, kterou zaspívali, potom pan Suchý hovořil o tom, co včera říkal večer na jevišti. Těch indicí tady bylo několik. Já se vás ptám, co hráli včera večer v Semaforu. Zajímá mě název hry. Pište, za týden se dozvíte, jak to dopadne. No a za týden, to si budeme připomínat 30 let od sametové revoluce. A do studia 1 za námi dorazí třeba Táňa Fischerová, tehdy mladinký studentský aktivista, kterého dnes znáte jako mladého herce, Krištof Rýmský, no a slovenská vokální skupina, která rok co rok vítězí v anketách popularity na Slovensku. My je tady známe pramálo, tak proto jsem rád, že vám je můžu představit, a to je kapela nebo skupina vokální, která se jmenuje Fragile. Máte se na co těšit za týden ve Studiu 1. Budeme se loučit. Vy mý bývalí kolegové, jaká bude závěrečná píseň? Co jste si připravili? Kdykoliv, kdekoliv. Velmi děkujeme. Dámy a pánové, z jeviště divadla Semafor se s vámi loučí od bicích Petr Zimák. Velmi děkujeme, Petře. Od basy Jan Střížovský. Velmi děkujeme. Dámy a pánové, šéf orchestru, intendant divadla, výkonný ředitel divadla Jiří Svoboda, velmi děkujeme. No a rozhlasovému toboganu, který zatím slaví jenom své třicátiny, ještě jednou blahopřejeme k 60. Semaforu a jsme rádi, že do síně slámy dnes slavnostně vstoupili paní Jitka Molavcová a pan Jiří Suchý. Mějte se krásně a za týden naslyšenou. Mějte se hezky a děkujem. Ať žije Semafor. To dávno všeobecně známý je. To dávno všeobecně známý je, že někdo žije a jinej nežije. Ten, kdo žije, tomu známo jest. Jest. Že život má dlaň, ale taky pěst. Tou dlaní nás občas pohladí a jindy pěstí ránu zasadí. Život je někdy klenot, někdy šmej. A my už víme, že to tak má bejt. Kdykoliv, kdekoliv, když slunce zajde a vyjde zas, tak je to div. Kdykoliv, kdekoliv, vždyť si tě najde to potěšení, že jsi živ. Život je tunel, kterým se řítí vlak. A
neví se kam a proč a nač a jak. Pan průvodčí nám změří krevní tlak a předepíše cestu do oblak. Zatím však ještě jedeme po zemi a šedej tunel si zdobíme růžemi. Co zmůže růže, to dobře zná. Zná. Voní a bodá jako život sám. Kdykoliv, kdekoliv, když slunce zahajde a vyjde zas, tak je to div. Kdykoliv, kdekoliv, vždy si tě najde to potěšení, že jsi živ. Kdykoliv, kdekoliv, vždy si tě najde to potěšení, že jsi živ. Jiří Svoboda, Petr Zimák, Jan Křížovský a hvězdy dnešního toboganu Jitka Molavcová a pan Jiří Suchý. Velmi děkujeme. Jitka Molavcová, pan Jiří Suchý. Dámy a pánové, to je krásně, jak herci jsou zvyklí mizet na tu děkovačku, to je hezký. Ale je tady v tuto chvíli možnost fotografování. Já poprosím ještě asi i pana generálního ředitele, aby přišel sem za námi. Kateřinu, taky pojďte si udělat společnou fotografii rozhlasovou, ať máme. Budeme se fotografovat, můžeme. Děkujeme, děkujeme. Ještě jednou velmi děkujeme, dámy a pánové. Z dnešního toboganu se loučí Petr Zimák, Jiří Střížovský, Petr Svoboda. A jsem velmi rád, že tu... Ano, děkujeme, pánové. Děkujeme. Jitka Molavcová, pan Jiří Suchý.